Když se podíváme, jakým způsobem naše hra funguje, tak už je všechno víceméně tak, jak by správně mělo být. To znamená, sbíráme vejce, skóre vidíme, že naskakuje, vejce mineme, životy nám ubydou, super. Akorát má to ten nedostatek, že vlastně potom, jakmile životy dosáhnou hodnoty 0, tak to počítá pořád dál, minus 1, minus 2, minus 3 a tak dále. A tohle toho my musíme vyřešit, to znamená, musíme vyřešit konec hry. A v tuto chvíli už by měl být konec hry, protože životy jsou na nule. Nemělo by to určitě pokračovat do minus jedničky, minus dvojky a tak dále. Takže pojďme to vyřešit. Jako první si pojďme připravit texty. Proč texty? Protože jakmile dojde ke konci hry, tak chceme, aby se tam zobrazil text, který bude říkat, že hra skončila, a potom taky text, který bude říkat, že jestli chcete hrát dál, tak můžete stisknout libovolnou klávesu. Takže pojďme si ty texty tady připravit. Všimněte si, tyhle ty texty si můžeme připravit tady nahoře. Nemusíme je dávat dolů do cyklu. Proč? Protože ty texty prostě budou existovat, my je prostě nastavíme a jenom v jednu chvíli je zavoláme, ale nebudeme v nich nic dynamicky měnit, jako například jsme to dělali v textech, které obsahovaly proměnou score, nebo v textech, které obsahovaly proměnou životy, nebo player lives, jak jsme to tam měli nazvaný. Takže jdeme na to. Já si to nazvu game over text a víceméně to nastavení bude de facto samý, jako máme tady. To znamená, zase dáme Harry font, jaký si dáme. Já si možná si dáme big. Uvidíme, popřípadě to potom změníme na tenhle ten middle, který máme tadyhle. Uvidíme. Takže dám si big, render a teď si dáme textík, hra skončila. Musím to psát bez diakritiky, protože jak jsme říkali, tenhle ten font Harry Potter nemá nebo nezná diakritiku. Čárka true, antialiasy zapneme, aby ten text byl ostřejší, a barva pořád pojedeme to samý dark yellow. Zase game over text rect, takže game over text get rect, a ještě ho musíme umístit. Asi ho umístíme přímo do prostředka, kde jinde bychom chtěli, aby se zobrazil, tak já dám takhle center, že střed toho textu se bude nacházet na width lomeno dvěma a height lomeno dvěma. A máme hotovo. Super. Ještě jsme ho dole nevyblitovali. Ježiš. Ale pojďme si připravit, než ten blitting uděláme dole, pojďme si připravit ten druhý text. Tak, já tomu dám název continue text. Takže zase si dáme Harry font big. No ne, tady by se mohli dát ten middle, jakože to bude prostě menším písmem, to by mohlo vypadat dobře. Render, vyrendrujeme nějaký text. Chceš hrát znovu? Stiskni libovolnou klávesu. Tak, super. Zase dáme true a zase dark yellow. Je to pořád jedno a to samý. A možná na chvíli tohle to zavřu, když už je to takhle dlouhý. Tedy continue text, rect. Continue text get rect. OK. A zase musíme ho umístit. Tady to píšu špatně, že jo? Tady continue, tady máme jít. Ne continue. Tak. Continue text rect. A zase kam ho dáme? Dáme ho zase do prostředka. Takže určitě po width budu chtít, aby byl na lomeno dvěma, takže přímo uprostřed. Ale z hlediska height, tam he i ghto, tam nemůžeme dát takhle jenom height lomeno dvěma, protože ty texty by byly na sobě, protože by byly stejně umístěny. Takže já tady dám height lomeno dvěma a přičtu k tomu, nevím, třeba 40, to znamená, že bude o 40 dole. Jo? K tomu height, k tomu prostředku, přičteme ještě 40. Dobrý, takže texty bychom měli a pojďme si je dole blitnout. Pozor ale na to, že tady ten blitting bude trošku jiný. Tak, kde my to máme? Já to nacpu sem mezi ty obrázky a tenhle ten update obrazovky. Tak,
kontrola konce hry. Kontrolu konce hry, logicky se bude chtít mít ke konci někde kódu, takže to asi by dávalo smysl. A teď pozor na to, že nemůžeme jen tak psát screen bleed a teď začít, jak se to jmenuje, game over text a game over text tract. Jo, takhle bychom to neměli psát, respektive takhle, ono to takhle napíšem, ale je tam jedna důležitá věc. A jak byl ten druhý, continue text a continue text track, takhle jsme to normálně vyblitovali. To znamená, že ono se tady bude zobrazovat ale pořád a to právě nechceme. To znamená, že tohle to chceme zobrazit kdy? No ve chvíli, když životy hráče jsou na nule. To znamená, když a jak se kam jsme to dávali, ty životy, já se jenom podívám, jak se to přesně jmenovalo. Tady, player lives, jo, to je ono. Takže, když player lives rovná se nula, nezapomeňte vědět, rovná se, no tak tyhle ty vypiš. Super. Takže to by bylo dobrý, pojďme zkusit. Já si když tak teď na chvíli ty životy tady, které používáme na začátku, já si je na chvíli nastavím na dva. Tady právě vidíte, jak je krásný, že to máme takhle oddělený, že já si nastavím na dva, no a začínám s dvouma. Jo, a je to pohoda. Takže teďko mineme, máme jedna, mineme a teďkon by se nám to správně mělo zobrazit. Super. Sice hra pokračuje dál, jasně, to jsme ještě nevyřešili, ale je to dobrý. Všimněte si, že jakmile to nastaví na minus jedničku, minus dvojku a tak dále, tak ten text zmizí, což je logický, protože my jsme dali podmínku, že ty život, že ten život, ty životy hráče se rovnají nule. Přesně nule. Takže jakmile je to minus jedna, tak to neplatí a zase ty texty zmizí. Dobrý. Nebo jinak řečeno, nevypíšou se. Dobrý, takže to bychom měli. No a tímhletím máme kontrolu konce hry, teda aspoň té první části hotovou, zatím bych to takhle nechal a v následujícím videu si tu kontrolu konce hry doděláme, aby jsme to opravdu mohli refreshnout zase do původního stavu. Takže se na vás budu těšit příště.